Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, dalšího komentovaného replay a tentokrát to bude s Cheriotýrem. Cheriotýr je nám známý pravděpodobně jako, jako nejlepší osmička svého času, když přišel do hry, když vyšla linie na Shitbarnu, ten tank byl nesmyslně přebafovaný, to hráči na tom dávali 3600, 700, 800 uh, přistovce, uh, v průměru damage na bitvu, takže ten tank byl nesmyslně OP, nabíjel 6 vteřin, nebo nějak 6,5 vteřiny, což s těma hešema, který ten tank má, byla strašně smrtelná kombinace. Dostal nerfy, dostal nějaký nerfy, nepamatuju si už přesně jaký, určitě tam byl reload a podle mě i nějak něco s gun handlingem dělali a protáhli tomu, tomu teda reload, ale pořád je to strašně dobrý tank a samozřejmě k tomu částečně taky nepomáhá to, že to má OP, že to má OP spotřebáky. Má to super forsáž, takže uvidíte, jak uh, rychle se dostanu na pozici. Myslím si, že tu super forsáž budu zapínat hned. Nebudu, nebudu. Nechám si To bylo actually možná do, do, docela chytrý. Ten tank jezdí, uh, jezdí 50, takže s tou super forsáží prostě jako 60 na rovince hitnete. A máte přesnost, takže můžete trefovat heše. Uh, to dělo ještě se k němu na chvilinku zastavím. 8,5, 8,5 reload, to znamená, protáhli tomu ten reload nějak o dvě vteřiny. Je to 105, 350 damage na CR, 440 na hashi. Myslím si, že na tom tanku vozím kalibrovky kvůli těm hashům, takže ten reload je, myslím, ještě stáhnout, ale nejsem si teďka jistý tím, tím vybavením. A tadyhle bohužel jsem, nebo najel jsem se tady do dobré pozice, do křoví, mám zaplou maskovačku, takže mě tady jako ta m 3 nespotla, bohužel tam ta 49 na začátku mi vyjela přímo předělo, když ukrasovalo to OPV za to. Takže jsem tady bohužel přišel, bohužel přišel o ránu hnedka, to bylo docela, docela smolný. Stojím, zapínám maskovačku a čekám, co bude enemy tým dělat. Jsem TDčko bez pancíře, tenhle tank nemá absolutně žádný pancíř. DH a v podstatě úplně kamkoliv. Takže nemám potřebu se nikam jolo vydávat. No vidím, že na zádech máme devítkovou raketu a ještě tam jo, 1390. Takže já se fakt nechci fajit s 1390 a raketou a proto tady musíme přejet tady ten flank ten, ten heavy novej, objevil se tu OPVZ to, posílám tady krásný hash za 486, ty roli těm hashema jsou úplně nádherný. Mám teda tři rány a teďka uvidíte, jak no, zapínám super dávám ránu OPVZ tu, on nestíhá zareagovat a teďka uvidíte, jak ten damage začne brutálně rychle naskakovat, a když Chariotýr prostě se dostane do pozice. Představ, že bych tuhle tu bitvu zahrál s tím lepším reloadem o ty dvě vteřiny, tak to mohla být jako fakt hodně zajímavá hra. Zapínám přesnost, mám tam delší trvání, takže mi trvá 26 vteřin, to znamená, že to mám na čtyři výstřely. Takže i sunku si tady uklou na dvě rány, úplně bez problému. A aktuálně jsme prohrávali na, ch na chvilinku 1-3. Naštěstí dorovnáváme a já mám teďka tady na záda ty heviny, který prostě se mě nevšímají. A před chvilinkou jsem měl 1100 a už mám 3100. A pokračujeme, protože tady je na záda ta, ta M103, která se mě absolutně nevšíma, Takže já, já, já tady hešuju úplně, ale úplně zadarmo. Podle 49 jsme morons, tak samozřejmě jak jinak. Takže uh, my tady doplneme tu M100 trosku. A zbývá teda ještě Projeto, 1390 a ta raketa. Já už mám 4000 damage, 2 kily a ještě stále zbývají tři tanky. Takže já se budu snažit si ukrát samozřejmě něco nejvíc. Jsem tady, tady jsem udělal chybu. Tady jsem udělal chybu. Mohl jsem tady mít ránu na to, Kdybych se zastavil tak tady tím okýnkem, tady tím okýnkem by jsem na něj viděl. Uh, Mně to nedošlo v té hře, že tady je to okýnko. A tím pádem jsem tady se snažil nějak najít ránu, kterou jsem samozřejmě nemohl najít a jedu dál. Potkal jsem tady 1390, poslal jsem sem hešík, on mi dal jednu ránu, umřel, takže já už mám skoro 4500 a ještě tady pořád je ta raketa a to pro Takže já se pokusím to je raketa mě netrefila raketou, slyšel jsem, jak prosičila kolem mě. Mám tři killy a tadyhle už samozřejmě asi víte, co se stane, dopnu si tu raketu hešem. Čtvrtý kill, 5288 damage. Uh, takže s, i po tom nerfu si myslím, že Charioteer je stále velmi, velmi kompetentní, me, uh, já jsem chtěl říct metko, ono to je svým způsobem metko, uh, tím ne, jako není, samozřejmě je to TDčko, úplně nejvíc efficient je ten tank, opravdu z dálky, protože má kamo bonus, máte věž, uh, takže se nemusíte kazit uh, bonus maskovačky, když potřebujete uh, nějak přeměřovat. Máte přesnost uh, jako OPS potřebák, takže můžete trefovat i na velké vzdálenosti. Ale jak jste viděli tady v, v této tý bitvě, tak tohle to byl v podstatě tohle byl fakt v podstatě medium tank gameplay. Takže i takhle se to v určitých situacích dá hrát. Byl to Emendo, byl to válečník, uh, velká ráže, uh, tadyhle týmová tabulka, docela jsem ten tým potahal. Perfektní efektivita střelby 13-13-13 a tady asi už není tak nějak nic moc důležitýho. Tak jo, tak toto byl Cheryl uh, Občas na streamech nebo někam do zpráv mi chodí otázky, jestli Cheryl Tyr stále dobrý tank. Tak tohleto video je odpověď na vaši otázku. Je to stále dobrý tank. Tak jo, já vám moc krát děkuju za sledování. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, rozhodně můžete ohodnotit lajkem. Uh, budu moc rád, když mi do komentářů napíšete vaše názory na tenhle tank pokud s ním máte nějaké zkušenosti, jak se vás s ním hraje například po nerfu. Chci moc krát poděkovat všem, všem členům, který mi dávají neskutečnou podporu, že vás ten na kanál 45, což je hodně pěkný číslo. Moc krát vám děkuju. Pro ty, co neví, co je členství, dole v popisu videa hnedka první odkaz, když si rozkliknete, tam se všechno dozvíte. Můžete tím získat nějaký fajn výhody tady u mě na kanále a mě tím opravdu obrovsky podpoříte. Tak jo, to bylo teda všechno. Ještě v popisu videa je odkaz na můj Discord, kam se určitě připojíte, pokud tam nejste a uvidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte a ahoj.